Dámy a pánové, jsme tady už zase v třetím díle. Petře, ale já ovládám. Počkej, poslouchej, co to bude. Já to neslyším, takže třeba tohle. Nech to! Ne, tak dej tohle, to je od Goga. Tak to nech. Tak to pust. Nech ho tam! Petře, Tohle. vypadni. Nic nehraje, takže... Vypadni. Asi to není ta mapa, sakra, tak jaká to může být? Najdi to znova, zkus. No tak my ještě budeme jednou. Ještě ne, až se připojí ten druhý, jo. No je tohle ta dobrá mapa. Ne, tohle je ta debilní, tu nenávidím. Ti ukážu, na co je. Já vím, co udělám. Někdy je to nebezpečný tantovat, dívej proč. Socko. Ale ležíme na sobě. Ne, neležíme. Ty máš nohu ve mně. Já vidím, že máš svoji hlavu mezi nohama. Což je divný, ne? Dějte, co se stane hnedka, když se objeví Slender Hospital. Ale moje mrtvola, dívej, chtěl bys ty kalhoty? Ty jsi zakopaný. Ahoj! Takhle můžeme udělat nekonečnou flashlight. No. Tady je escape, že jo? Jupi! Čus! Já jsem na všechny z práce zapomněl. Co? Máš Skype nebo ne? Má. Ale on nepůjde na Skype. Čau, jak víš, že natáčím? Co? Víš, k čemu se hodí tato mapa? K tomuto. Hej, počkej, já ti zavolám na Skype, teďka to bude lepší, protože diváci chcou slyšet kvalitní zvuk na Skypeu. Jo, oni tě moc nebudou slyšet potom přes video. A ti ukážu, k čemu je mapa, jen co se objeví ty čísla. Ne, Petře, nedělej to. Já tuto mapu prostě nenávidím až takhle. Tak buď socka. Teda, tak nebuď socka, ne? A hraj normálně. Já prostě tuto mapu nechci hrát. Jsi socka. Ne, Lukášovi ještě zavolám jednou. Jdeš na Team Fortress, Piro, zavolej mě. Ale napravo je. Právě můžeš sebrat. Volchl s doní rybou a zmizla. Slender. Čau, Tak. Slender. Tak nic. A Diamovi. Když někoho pozdravím, tak zmizí. Jo, už je tady i Diam, jo, když tak. Let's rock! Že vždycky, když někoho pozdravím, tak zmizí. To je divný. Diame? Za tebou, dělej. Ne, za tebou. Mni se. Diam tu beatbox. Yeah. Pepku! Tohle je lepší. Diame, já jsem tě už přizval do hovoru, jo. No, co je? Co je? Já prostě tuto mapu nechci hrát. Cože? Co jsi říkal, Diame? Já jsem byl na Skypeu teďka. Já tuto mapu prostě nebudu. Čau kluci. Čau. Hej, už podruhé jsem dostal padák. No, mohl bys mi jeden dát? Ne. Za něco. Ne. Musím ho tradenout.
A to s Diamem, já už jsem se s ním domluvil, že Diame? Jo. Tady nešel za něco? Hele, sem přijde na tuhle mapu i kámoš. Musíte voutnout. Bych dal F1 rád. Promiň, Pepku. Počkej, nemůžu Pepke, takhle ty jsi filmovat. Slender? Co? Ty jsi Slender, Pepke, nebo jsi už mrtvej? Mrtvej. Dívej, on nemůže být Slender, nikdo nemůže být Slender, což je škoda. Sice je to škoda, ale na to je jinačí server, víš? To je teda na to je... Jeden je Slender a Ne, to je na to je jinačí hra, jménem Garry's Mod, víš? stopit Slender. No a to je na Garrysu, víš? Což je do... Taky se vám teďka sekal na chvilku, mě jo. Mně taky. Mě taky ne. Dobrkna. Vím, ne. Tady mám ruší výměnu 375 sekund. Mohl bys mi to prosím přijmout, aby se to už odgooglo? Já jsem ti to odmítl. No tak to je tím, že jsi mi to takhle udělal. Tak Co mi dělej, jak mi zmizne, já nechci 360 sekund se ani hnout. Dobré, stačí ti to. No, Ne, nezmizlo to. Za co bys to dal, teda, ten padá? za nic. Já už to mám domluvený s Diamem dávno. Jak se tam schováváš? Jo, hide and seek, Počkej. dobré. Musím... Sorry, Diame, já se tě teďka pozval do toho, jo. Do čeho? Já tam můžu s tebou tradovat, protože ty nemáš zapnutýho Steam Guarda. Na 15 dní už, víš? To je bug Hej, právě. tak víš co, to je jedno, tak mu ten padák dej. Stejně ho jednou může dostat kdokoliv. Ne. To bude sranda. Co? Nic. Tady je dobrá mapa, víš? Nazdar Lachtaně. Je to Outlast už? Ne, bohužel, já to hledám. Jak se jmenovala ta mapa od Outlast, prosím tě? Už to nevím. Protože on jich furt chce. Jo. Pepek. A jinak se budu killovat každý kolo. No tak bude, tím pádem já s tebou nebudu hrát, kýknu tě. Jo no. Nerozumíte ani jeden stran. Ty si ne, tohle nebyla sranda. Kde seš, Lukáši? To se ztratí. No právě! Jo, tady seš. Já jsem ho potkal. O, A tady je SCP. Ne, je tady Slender. NMS. Papírek! Papírek! Lístek, nedám ho. Tak ho. On naproti za tebe, on tam je! Hello, Mr. Že proč mizí, když ho pozdravím? Teda vidím ho. What the? What the fuck? Co to sakra bylo? Já jsem našel dobrou věc. Teď ne, Pepku, teď ne. Hezký a... Co jsi našel? Moment, někdo mě volá. Ne! Ne! jdem na ně. Víte, co je? Medici z Team Fortresska, ale takový ti, víš ne, jak byl ten pyro včera. Takový ten dřevěnej. Medici dřevění, ti jsou hnusní. Na ně se... To je prostě nebezpečí. Forever. Ono to řeklo mém, totiž na začátku. Money. YouTube money? Jedeme, čau. Čau, čau. Já se bojím. Ale tady už bude, tady bude papírek, podle mě. Není. Medic, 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 Tady. medic. Co, jaký medic? Už tam není. Tam byl medic přece. Jo no. A Vy- tohle ale to Slender ne. Ne, tady je medic, protože ono to řeklo na začátku mém. Víš, ono to je random. Tady byl, my jsme měli i toho. Medic, medic! Diabe? On jde za mnou. Medic, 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 medic! Mrtvej. On jde za mnou. Ten medic? Jo. Za mnou taky. Bej, tady jsou medici, Petře, teďka. Mém. Ti jsou ti medici. Já mám rád man. No ale bohužel ty už nebudeš hrát. Já se dívám teď. Hele,
Já jsem duch, já vás sleduju. Jo, je tady papírek! Dobré. Dobře. Teď je to horší ta písnička. Jdeme. Mohl bych dát do toho, aby psali do popisku videa jednu malou věc? Hodí se. Jako... Čau duchu. Aspoň by se trošku zabavili. Jaké je moje nejoblíbenější klasa z Team Fortress 2? Ty to neříkej, to víš asi. Hodně. Ach jo. Tohle je zbytečnost. Jo, no. Není. Je, protože Už už... tam něco Je to, napíšou. chápeš, že už je to i na videu, jaká je tvoje nejoblíbenější klasa? Fakt? Jo. Hej, kde jste, kluci? Jsme tady. Vy jste mi utekli. Mem. Ready. Tady není. Mem šel za mnou. Víš, jak se doplňuje energie? Mem. Buď energy drinkem nebo cukrem. Mem. Jak se jmenuje tady ten? A vy jste všichni skauti, takže je těžký vědět. No. Fakticky Pyro je dobrý scout. Mapa dá. Za vámi je Man. Slyšel? Mě zabil mem. Mě zabil mem. Když tak Ečkem si měníš postavy, jo? Když máčkneš Aha, je. tak Ečkem. Jako Ečkem, že si změníš třeba na Lukáše, jo? Nebo tak. Já myslím, že Gčkem. Ne, Ečkem, tady je to jinak. To bývalo Gčkem, ale to je fuk. Ne, Ečkem to bylo vždycky. A Sprint byl Gčkem. Ne, Háčkem. Bacha, mem! No, teď je... Mem. Man, ahoj man, jak se máš? Mem. Ahoj. Bacha, jde jo, už tam není. A, vždycky, když někoho pozdravím, tak zmizí, to je to. Oh, mem. Ready. Mem se tam zase portnul. On je po mně. Jo, a ty seš tento, jo. Dobré, seš mrtvej. Za tebou je man. Give me a cupcake. Mám 2 padáky nebo jeden? Mám 2 padáky. A mám barvu ještě k tomu, dobrý. Lukáši, chceš barvu? Naprosto já jsem klikal připojit se do hry místo tradu. Teďka je Slender, ne? Ale já teďka chci na to. Jo, je normální. Já chci ale s tím, já chci s Lukášem trade na chvilku. Co by mi když tak za to dal, víš? U Pepka vím, co by mi za to dal moje věci, 100% ne. Papírek, ty si pošvil papírek, Lukáši. Hej, čekej na mě, já jsem si omlouvám schodil juice a vylívá se mi tady. Dobré, pojď, jdeme. Teďka tě vedu já, Lukáši. Jdeme Já pomalu. nemůžu najít tebe, Pyro. Jo, už tě mám. Počkej, ale já chci s tím. Ale já chci teďka straight s ním, jo. Máš APB? Ko? Já mám pro tebe jednu dobrou věc za to. Čau Lukasi. Čau. Jo, čau, já nás vedu, víš, totiž. Mám tu, ne? Tady je papírek. Tak jo, teďka vedou ti soldierové. Ne, kdo chce? Tak kdo chce? Protože jako předtím jako ty si taky vůbec nevedl. Lukáš skoro furt. Shit. To byl Slender? Jo, byl? Ano, byl. Taky tě zabil, diabe? Jo. Jsem se nestihl otočit. Nebo jistím tě. Já se jdu dívat na Slendera, jak jde. Já se jenom kouknu, co mi za to dáš zatím, Pepku, jo? Pro jinak to nebude trade, pak se kouknu, co on mi na to za to dá. No a pak rozhodně tím, kde Počkej, já to musím najít, jo? čí věci jsou lepší, tečka. Buď tohle si vyber, nebo... A ještě... Vypadla normálně na toho násilí. Tyhle 2 věci jsou mi na nic. Tyhle 2 věci jsou mi na nic. Za tohle. Já jsem našel to u Soldiera dobrý A nebo... raketomet. Co bys si asi přál z mého inventu?
Mám. In the Lukas, si corner to green. užiješ jenom ty? No. Kredit kolo? Kryt kolu, ne díky. Je pro mě je lepší bank. Dobré, vím, co mi za to tradeneš ty. Jo, a dívej, Pepku, co mám. Nebo tohle? Dívej, co mám. To je ten nejlepší metal, co Tady může být. je page. To je ten nejlepší metal. Slender, jo? Jo, když tak, Pepku, tohle je ten nejlepší Prostě ti metal. nabízím všechno, kromě těch obleků, jo? Hm. A toho tauntu Říkáš, smíchu, protože že- ten taunt smíchu je můj oblíbený. Give me cupcake. A to, že jsem umřel. Kdo jde za mnou? Kdo mě pronásleduje? Já jdu za tebou. Dobré. Já. Pepek taky, ale Lukáš ne, nebo jo? Všichni tři jdou za mnou? Počkej, zase mám kabola, musím se odpojit, protože to by mě jinak potrvalo, jo? Sorry jo, když jak já někdy se zastavím kvůli toho, že potřebuju něco udělat. Tady bude page. Není? To prčec! Je tady spíš něco jinačího. Kdo umřel? No, Já. aha. Takže Diam. A Lukáši? Jako Já ne. Dobré. On je za náma. Kdo? Slender. Tam je spawn. On jde po jednom z nás. Jde po tom posledním. Takže po tobě. Já vidím už houby, jo. Kde jsi, Lukáši? Nebo kdyby já tě sleduju už. Není? Lukáši? Hello, Mr. Slender. Počkej. No. Proč zmizel? Já Jo, teď někoho dobré. pozdravím a musí Dobré. zmizet, co? Protože bych vždycky to je mrknem. tvoje výhoda. Já jsem mrkl, víš, zrovna. A ty jsi řekl, proč zmizel? Já jdu tady za tím skautiskem, co je osamocen. Jsi spawn? Já jdu za tím soldierem. Je Já za s- náma. Ahoj skautisko, co jsi osamocen. Jo, to je ten... Hello, Mr. Slender. Mohl bys se na chvíli nechat? No. Něco ti říkám. No. Co zmiznout? Už zase zmizel? No. Já říkal, že jde po Lukášovi. Neotáčej se za sebe, neotáčej se za sebe, to děláš největší chybu. Já říkal, že jde po Lukášovi. Tady je světlo. Hej, proč mi to dalo taunt? Tak nic. You are dead. LOL. Mně to dalo samo taunt. To už se mi stalo po druhé. Já počkám, až bude speciál round, když tak pak to změním, oka? Hele, naučil bys mě, jak dát peníze do Steamu podle tvýho stylu, ale Potom teď random. musíš nemát žádné prachy na Po tomhle. účtě. No je taky. Co to říká? Ne! Double Bosses je ten? Je z Outlastu? Special day. Počkej, je z Outlastu? Jo, je. Já vím, a ještě To nějaký. byl ten, on řekl, yes. Hej, je ten z Outlastu, jo? Pamatuješ? Mám page. Hej, pamatuješ Jo, Diame? je z Outlastu. Pamatuješ Diame na ten z Outlastu, toho šmejda? Je za mnou, Jo. je za mnou, je za mnou. O ježišmarja, to je jinačí! To je To jinačí! není dobrý. Zdrhej, Pyro, zdrhej o 106. Já jsem mu tady... Kostlivec a ještě ten z Outlastu. Bacha, kostlivec a ještě z Outlastu. Já jsem se otočil, za mnou byl a on mě bodnul. No, Mám 2 stránky. dívej, Ježi. Hej, já se strašně bojím, když zařve ten sam. Bacha je kostlivec a ještě z Outlastu ten šmejd.
Já nevím, jak mu říká. Já nevím, jak se mu říká. Doktor něco, už nevím. Kostlivec! Doktor Brin, nebo já už nevím jak. Kostlivec běží za tebou! Osamocený skaute. Ne, počkej, ať se teďka vyskočí, teďka vyskočí ten druhý scout, o kterém mluvím. Vyskoč. Aha, tak to byl Hellish World. Dobře, vyskoč, Diame. Jo, tak to seš ty. Bacha, za tebou! Za tebou. Za tebou, Diame, za tebou! Vole. To je oba u sebe. Kryjeme vás, nebojte, můžete. Máku? Můžete. 6 stránek máme, dobrá. Outlast. Jsem se lekl, co vy? Já ne. Já už jsem byl moc pomalý. Nemusíš mluvit do hry. Tak zkus najít nějakou Outlast mapu už teda. Ale já zkusím, já Já budu... budu hrát tady. To je lepší toto. No tak já to ještě nechám až... Dáme ještě tak 5 kol? Tohle. Chcete To ještě... je maximum, my už rozhodujeme za chvíli další kolo, chápeš? Ne, nerozhodujem. Hej, dáme ještě 8, teda 5 kol, dáme? A pak jináčí mapu? Já nevím. Asi jo. Dobré. Že 5 kol. Vůdce Diam. Jdeme za... Diame. Ježišmarja. Neotačíte se, prosím. Zdrhám. Mě nešlo ovládat teď to Hitmark něco. No a tohle je zatím pro další část.